Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Tak nám povězte, co vás sem přivádí k nám do studia. No víte, my se před 5 rokama ztratili oba bratři. No a teď po 5 letech mi to začalo mrzet, víte? No, tak jsem se rozhodl, že vás skontaktuji a že přes vás se pokusím vyhledat. Tak to jste na správném místě. Jo, díky. No, tak nám něco řekněte o svých bratrech. Proč vás opustili, nebo co se s nimi vlastně stalo? No to já nevím, ale oni poslední dobou hrozně chlastali, víte, a? No, můžu vám jenom říct, děkuji, že jeden se jmenoval Evžen a druhý Gabriel. A nevíte, kde bychom je mohli hledat přibližně? No, poslední zmínky bylo jejich bydliště v nějakým křátí v Jablonci. Tak my se tam s pošťákem už pro ně vydáme. Držte nám palce, ať nám to všechno dobře vyjde a my se vám do týdne ozveme. No takže dobrý den, my jsme teďka za rohem právě tady Jabloneckého křáčí, a kde se teda mají nacházet bezdomovci, již zmínění, a my se teda budeme podívat, jestli tam skutečně jsou, tak pojďme. Následujte nás. Ano. Tak zde, jak můžete vidět, se nacházejí oni bezdomovci. Válí se tu již, já nevím, Již mnoho let. mnoho let. A my se pokusíme teďka udělat krátké interview. Páni bezdomovci, já tady musím položit drž hubu. Já vám musím položit kontrolní otázku, já jsem pošťák Ondra a musím vám položit kontrolní otázku. Jeden z vás by měl být pan Evžen. Kdo je pan Evžen? Asi já. Vy jste pan Evžen? Takže máme pana Evžena. To je můj brácha, víš, neotevírej si na něj hubu. No dokonce, já si nechci otvírat hubu, já tady mám pozvání z pošty pro tebe. A máme tady ještě pana Gabriela, prosím vás, je tady, vy jste pan Gabriel? To jsem já, ne, jsem jeho brácha. Výborně, takže tady máme oba dva. Takže pánové, my máme pro vás pozvání do pošty pro tebe. A znáte ten pořad? Hele, kameramane, počkejte prosím teďka chvilku, dejte na chviličku, my si tady s nimi jenom něco vyřídíme. No, Dobrá. Šmejde! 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 Takže, páni bezdomovci, naše pozvání do studia přijali. Ano, a to je krev čerstvá a my se budeme těšit na setkání. Boj. Dobrý den. Dobrý den. Tak vaše bratry jsme víceméně našli. A tak my je tedy pozveme do studia. Tamhle máte. Bratři moji! Takže tady vidíte opravdu šťastné setkání po letech. Ano, to je až incestní setkání. Tady vidíte otravu alkoholem. Přímo ve studiu. Zeptáme se paní Ester, co nám k tomu řekne. Co vám k tomu můžu říct? Ty vole, sráží, vole! Ano, tak toto se zvrhlo. Ano, to je opravdu... Toto se nám v televizi ještě nestalo. To je maso tohleto. To dáme do správ tohleto. Já jsem pošťák Ondra a já jsem...